Vaše sociální sítě jsou zobrazením vašich myšlenek. Algoritmus Facebooku, YouTube i Instagramu, případně TikToku, zobrazuje přesně to, jaké vy máte emocionální reakce. On totiž vybírá, co vám bude zobrazovat právě na základě toho, kde vy klikáte, kde vy komentujete. Naučte se podporovat to, co chcete na sociálních sítích vidět, a nepodporujte to, co nechcete. Ten váš mikrosvět se může změnit jenom na základě vašich reakcí, protože Facebook a další mají algoritmus nastavený tak, že preferujou to, co má více lajků a co má více komentářů. A to, kde vy jste lajkli a vy jste komentovali. Takže někomu se může třeba zdát na základě interakce na Facebooku, že na jeho zdi a tím pádem v celém světě jsou jenom hrůzy, protože pořád lajkuje, komentuje tam, kde tyto hrůzy probíhají. Ale pokud vy budete lajkovat pozitivní, krásné věci, tak podporujte.